Čau lidi, je tu dneska Fex. Vítejte u mýho dalšího videa. Jak se dneska máte? To je pohoda, když je víkend, co? No, já si taky myslím. Už to chtělo voraz. Dnešní vlog bude o tom, co byste neměli dělat, když jste ve škole. Tak já si myslím, že bychom měli jít na to. Co vy na to? Když tě učitelka vyvolá, dělej jako, že jsi z kamene a nemůžeš se pohnout. Když tě učitelka vyvolá, dělej, že nerozumíš česky. Celou hodinu buďte pod lavicí a dělejte jako, že jste se zbláznili. Do školy se dostavte neučesaný a v pyžamu. Dělejte jako, že mluvíte, ale přitom ve skutečnosti budete jen naprázdno otevírat pusu. V hodině... Nádhera. Nádherný počasí. Už se těším na léto. V hodině začni z ničeho nic dřvát a až se tě lidé budou ptát, co se stalo, řekni jim, že nic. V hodině běž na záchod a vrať se do cizí třídy, jako by se nechumelilo. Při testu začni řvát jako pavián, mávat rukama a vymluv se na epileptický záchvat, zapříčiněný tím, že jste nic nedělali. Když paní učitelka vykládá nějakou velice důležitou látku, z ničeho nic se zvedni ze židle a začni do kolečka pobíhat po třídě a řvát: jsem Tarzán, uá! Cestu do blázince budeš mít jistou. V hodině si nepíš žádné poznámky do sešitu a když se tě učitelka zeptá, proč si nepíšeš, tak jí řekni, že ti sešit sežrali mimozemšťani. Když vás paní učitelka vyvolá a zeptá se vás na velice těžkou otázku, usmějte se, vztyčte ukazováček a klidnými slovy řekněte: to je tajemství. Když vám v hodině dají na ukázku, jak vypadá drahokam, tak s ním třískněte vozem a řekněte: jdeme pozbírat střípky. Když budete psát seminární práci, tak na konec té seminárky napište: tato seminární práce se sama zničí za 10 sekund. Už máme diváky. V hodinách výtvarky pokreslete celou lavici a když se vás učitel bude ptát, proč kreslíte na tu lavici, tak řekněte, že téma bylo tak silné, že se to na papír nedalo vyjádřit. Když skončí poslední hodina nějakého předmětu ve školním roce, vyskočte radostí, vezměte svůj sešit a přímo před učitelem ho roztrhejte. Tak to by bylo asi všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano samozřejmě, tak nezapomeňte dát like a odběr pro více videí. Jak se máte? Je sobota, pohoda, že? No, ono se tu schyluje k bouřce, jak můžete vidět. Ukažte. Schyluje se k bouřce. Tady ty mraky velké už se ženou. Takže já to mám ještě domů asi 5 kilometrů, ale to nevadí. Snad nezmoknu. Dojel jsem sem na kole, je tu krásně. Užívám si toho, že není kosa, že není sníh. Už je to takový skoro před létem, už se moc těším na prázdniny. Doufám, že se těšíte taky a já se s váma loučím. Mějte se nejlíp a čus, Neskafex!